Hvězdného reportéra vám přináší Cinestar, největší síť multikin v České republice. Reportáž. Příběh obyvatel a návštěvníků westernového městečka nedaleko Brna se rozhodl na filmové plátno přenést Vlastimil Peška. K natáčení nové komedie Western Story, ale to je hustý, si režisér přizval herce Boba Klepla, Petra Vondráčka či Pavla Zedníčka. Víc už vám ale prozradí sám, tedy jestli ho v salonu ještě najdu. Vítejte v Boskovicích u Brna, kde se právě teď natáčí Western Story zde panem režisérem Vlastimilem Peškou. Amerika, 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 rika, rika, rika. Jestli vám můžete prozradit děj filmu Western Story, který se právě tady natáčí? Tak děj Western Story v podstatě je přímo o těchto lidičkách, který zde žijí v tomto městečku, a děje o tom, že tak, jak jsem já vždycky připravoval sezonu nějakou tu novou komedii, konci června vždycky tu bývá premiéra. No a 14 dní před premiérou se stane, že si hlavní představitel, kterému zde místní obyvatelé říkají Presley, a ve filmu ho hraje Petr Ondráček, takže si zlomí ruce. No a co, oni jsou teďka před těžkým úkolem, co s tím? Petr Vondráček hraje ve filmu Western Story postavu, která se jmenuje Presley. Nic jiného jsem od vás nečekal. Já taky. Opravdu honosné jméno. Jaká je dějová linka Presleyho ve filmu Western Story? Presley, tak já se domnívám, že asi to vlastník Peška myslel tak, že se nechal inspirovat jménem Elvis Presley. Asi jo. A to Presley vlastně jenom má znamenat to, že ten frajírek, který je tady stvárňu, takže trochu se personifikuje nebo snaží se vypadat jako Elvis Presley. Ty jsi prasa! Asenát! Lazaret podjíždí! Ty vole, ta mále v prdelku, to je neuvěřitelný. Je to takový blbej frajírek, takže mi to jako nemusím vlastně nic hrát vůbec. A celý princip, nebo ta dějová linka spočívá v tom, že on spadne z koně a je potřeba za něj najít nějaký záskok. A přijede právě záskok herec z Prahy. Počkej, hošánku. Okamžitě jí pust. Slyšíš? Celý byl opravdu, viď? Presley, vypadni! Mám až pokrk! Původní Vinnetou si ve filmu zlomí ruce. Vy budete jeho náhradník. Co se potom bude odvíjet dál? No, tak, že jo, 4 roky vývinu toho filmu, takže to má i vývin vlastně v té postavě. Ten můj příběh životní, pravdivý, tak trošku, což jsem docela rád, že ovlivnil scénář, a v podstatě je to o tom, jak pražský známější herec sem přijede hrát toho Vinnetou a jakoby záskok, protože ho tady připravoval jakýsi pan profesor na zkoušky na DAMU, no osloví, a on, protože nemá zrovna, jak se říká, do čeho píchnout, nemá žádný lepší kšeft, tak to veme. Akorát, že neumí vůbec jezdit na koni, což opravdu byla pravda, že já jsem vůbec na koni tenkrát nejezdil, ani bez sedla, ani v sedle, no a pak jsem se později naučil jezdit bez sedla a vlastně jako Indiáni jezdějí, a hrál jsem toho Vinnetou. Takže v podstatě hodně děj ovlivnil můj životní příběh. Jakou roli hrajete ve filmu Western Story? Tak moje role se jmenuje Bubu a je to dívka z Hané. Lentl z Práglu. Jen počkej, Vinnetou. Příště tě můj tomahawk nemine. Jakože supravo ruko centra. Stop! Bubu, kolikrát jsem ti to říkal? Žádný su! Hrajete jako přítelkyni Vinnetoua se zlomenou rukou, anebo naopak Presleyho? Já jsem právě se dozvěděla teďka asi předevčírem na place, že jsem taková trošku přítelkyně všech. Tak nějak, jakoby. Úplně všech? No, téměř všech těch vedlejších tam postav mužských. Tak to mám velkou radost, že jsem sem přijel. Jdem. Tak, vážení diváci, já bych vás rád pozval na film Western Story, který tady natáčíme. Je to ještě na to si čistý. Veter Story. Tak, vážení diváci, rád bych vás pozval na film Western Story, který právě tady natáčíme.
A z toho důvodu, protože tam nejsem jenom já, ale spousta skvělých herců a skvělých lidí. A je to o životě na Divokém západě. Nejenom na tom pravém Divokém západě, ale i na tom tady boskovickém Divokém západě. Takže jestli chcete vidět, jak vypadá boskovický Divoký západ, tak se na film Western Story dívejte. Už teď to bylo dlouhý. Už teď to bylo dlouhý. Tak to se vystřihá. A těším se za týden u Vězného reportéra. Naschledanou. Vězného reportéra vám přináší Sinestar, největší síť multikin v České republice.